Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážení přítomní, vítám vás na jednání ustavujícího zastupitelstva města Hranic pro volební období 2022 až 2026. 3.10. se zvolený zastupitel Jan Mazan vzdal svého mandátu a tudíž dle zákona o volbách dnem 4.10. nastoupil do funkce zastupitele první náhradník volební strany Občanská demokratická strana, to je pan Radek Průcha, který je zde přítomen. Zastupitelé obce skládají následující slib. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě, v zájmu města Hranic a jeho občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Slibuji. Také slibuji. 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 Máme za sebou 6 programů dnešního zastupitelstva. Přistoupíme k bodu 7, stanovení počtu místostarostů. Návrh máme stanovit, aby pro volební období 2022-2026 byl zvolen pouze jeden místostarosta. Usnesení zastupitelstva města Hranic o projednání stanovuje, že pro volební období 2022 až 2026 bude volen jen jeden místostarosta. Kdo je pro? Takže konstatuji, že toto usnesení bylo schváleno. Zastupitelstvo města Hranic po projednání určuje veřejný způsob volby místostarosty, místostarosty a členů rady města Hranic. Usnesení, aby do funkce starosty města Hranic byl zvolen pan bakalář Daniel Vitonský. Kdo je pro? Zastupitelstvo města Hranic volí do funkce starosty města Hranic pana bakaláře Daniela Vitonského. Já mu tímto blahopřeji. Takže pěkný podvečer, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážení občané. Já bych chtěl nejprve poděkovat za vaši důvěru, kterou jsem dostal. Je to samozřejmě pro mě velká výzva, ale taky velký závazek vůči vám všem a vůči našemu městu. Já z této pozice ještě jednou slibuji, že se budu snažit hájit zájmy našeho města a vystupovat za naše město tak, aby samozřejmě se dařily věci dělat vždycky co nejlépe a ku prospěchu nás všech. Pro následující období tedy bude zvolen jen jeden uvolněný a budeme hlasovat opět aklamací. A já v tuto chvíli poprosím o vaše návrhy a na funkci místostarosty. Já za naše hnutí Hranice pro život navrhuji do funkce místostarosty pana magistra Karla Machila. Kdo je pro? Děkuji. A tímto gratuluji panu Karlu Machilovi ke zvolení do funkce místostarosty města. Já chci poděkovat a podobně jako pan starosta chci slíbit, že tu funkci budu vykonávat se svým nejlepším vědomím a svědomím. Děkuji. Dobrý večer, vážené dámy a pánové. Dovolte, abych navrhl do rady města tyto zastupitele. Paní Pavla Trdaňová, pan Miroslav Reindl, pan Vladimír Vypladík, pan František Polák a pan Radek Průcha. Radu města za zvolenou a kompletní a gratuluji všem jejím členům ke zvolení a těším se samozřejmě na spolupráci. Ke svému prvnímu pracovnímu jednání se nové zastupitelstvo sejde ve čtvrtek 24. listopadu. V letošním roce bude následovat ještě jedno zasedání, které je naplánováno na čtvrtek 15. prosince.